Ahoj, já jsem Monika, studentka psychologie pro manažery a zároveň community manažerka. V oblasti obchodu jsem úplným nováčkem a co si budeme povídat, žádný učený nikdy z nebe nespadl. Takže i já jsem hledala různé alternativy, jak do tady toho pro mě úplně nového světa co nejsnáze proniknout. Na internetu na mě vyskočilo mnoho kurzů a workshopů, který jsem se mohla zúčastnit, ale mě osobně nejvíce zaujal kurz od Každý prodává, profese obchodník 1. Tady z toho kurzu jsem si odnesla opravdu maximum, ať už je to od navazování kontaktů s potenciálními klienty, nebo jak s nimi vést co nejefektivnější schůzku a v návaznosti na to, jak s nimi udržet co nejlepší vztahy, protože to v mých očích je to nejdůležitější v obchodě. Kurz bych doporučila takovým třem základním skupinám. Úplným nováčkům, jako jsem třeba já, nebo klidně i pro ostřílené obchodníky, ale kteří stále v sobě mají drive a chuť se posouvat a zlepšovat. A nebo například pro majitele firm, pokud cítí, že obchodní oddělení není úplně to pravé ořechové, ale mají chuť to změnit. Já jsem si kurz moc užila, nejenom z toho důvodu, že jsem si odnesla spoustu informací, ale hlavně, že po celou dobu panovala opravdu přátelská a fajn atmosféra. Já doufám, že i vy si užijete kurz minimálně stejně jako já.